ono to trvá docela dlouho, no. Je to, jako tohle to má teď 700 stupňů. Když se dělá ten Simax, ten má 1800 2000, protože tam je ten kyslík. A jak se do toho přidá ten kyslík, tak ty teploty jsou úplně někde jinde, no. A vlastně proč se s tím musí takhle točit, aby to bylo pěkně prohřátý kolem. Jo. Jsem si jako Viktor říkám, jak to bude jakože půlit, že jo, to sklo. Říkám, na to má nějakou speciální třeba pilku nebo něco, vy? No, ono takhle vlastně se to dostává, to je základ u všeho, i u toho Simaxového, tak vlastně skoro ze všeho se musí udělat takhle ty otačky. A tím pádem vlastně to mám dvě špičky a pak co, jak to dělám, nebo to tak už za ty špičky to vlastně držím a s tím pak dělám. Tak, takhle si natáhnu ty otačky. Teď, když mám, dejme tomu ty otačky, tak si to takhle rozříznu z obou stran. Dám si jehličku, roztáhnu to v půlce a mám přípravu vlastně na 2 kuličky. Tady už to potřebuji relativně co nejrychleji, teď to mám slabý, takže jakmile mě to začne měknout, to cítím nebo hned. Tohle už mě úplně jedno, jak si to roztáhnu. Jak dlouho to pracuješ tohle? Já. Od vyučení, jo? Vlastně já, když to řeknu dobře, tak jsem se s tím vyučil, pak jsem byl někde jinde, pak volný, když jsem přišel, tak jsem šel na učňák, tam jsem dělal vlastně mistra odborného výcviku. Takže byste spolupracovali? Ne. A pak jsem dělal vlastně tady jako vedoucího vyloučeného pracoviště pod bižutérku. Pak došly děti a Viktor mi říkal, že tady školu máte na to jako nějakou... No, mám učňáka, já jsem si udělal i sklandu, mám. No, takhle se to napůlí. Jasně. Napůl, tak si vezmu posuvku, takže to děláme jinak, já to dělám jinak než paní. Když dělám 8, já si tady dávám tak 9,5. Tak, teď vlastně potřebuji nahřát celý ten odtažek a potřebuju odtáhnout tuto tu špičku. Jelikož tady to je slabý, tak to tady mě to odtáhnout je dobře hned. Jakmile to spěchne, takhle si to odtáhnu. Přeřiju malinko konec. Tak a teď zase s tím musím točit pořád kolem dokola, tak vlastně ta kulička pak je kulatá díky tomu, že jo, že to je jo, jasně. Když se ta kulička udělá, tak přijde hned k tomu sklonku a srazí na zem. A nebo kočka. No, teď už vidím, že už to budu mít nahřátý. Jelikož tady mám 9,5, takže takhle, když to mám kousky, tak tu 8 z toho krásně mám. Jasně. Ještě udělám jednu, ono mě to vystydne a pak zrovna na to udělám to očko. No je blbý, že se u toho musí sedět, no. Ty říkáš, že by bylo lepší, kdyby se toho mohlo ležet, jo? No ty jako, já teďko třeba on mě docela honil, že to potřeboval docela, že má málo. Tak já jsem úterý, středa jsem tady byl od rána od 4 na 7 do 6. Já si třeba odskočím, dám si 2 piva, protože jsem dělal prslo z toho. Ale včera jsem ve 4 na 7 začal a končil jsem v 6:30, šel jsem koukat na Plzeň. A to jsem teda 20 minut, že jsem si v mikrovlnce ohřál jídlo. A jinak jsem teda seděl, a to už je prdel, to staneš, nemůžeš chodit ani. Jo. To jsem si tamhle koupil aspoň pořádný křeslo, že my se točíme, třeba já nějak když chodí koukat kuličky nebo něco, že je tady, že tady mám větší to dýchadilko, tamhle mám menší, takže tam zas
dodělávám třeba ty očka, víš, a takovýhle menší věci prostě, co mě to utáhne tam, no, tak ona chodí tak na ty 4 hodiny. Říká, že není magor jako já, asi nedivím.